začínám. Je to v sedě nejde. Mám krátký nohy, to se nejde. Sice už nevidím tvoji středovou čáru, ale tak asi. Tady jsme ji nakonfirmovali, ale je to pořádně. Ještě ne. Tohle mu chvíli dává. Tady se to zasekla. Začíná pohybovat. To musím vlastně natočit, ne? Tak abych odebíral tady odsud. A my tady odsud. To zněla, kdyby jsi přejela roh. Mně to tak přišlo trošku. A zbytek je jak... Když si jo. Dneska můžeš víš. Tak ti to napadlo. Víte, nezvíč. Pozor na ty vlasy. Trochu. Ne. To je to moje popálení. Ano. A udělej... Pokažený? Dá se To bude ve slevě Tak teda. ti děkuji. Takže tady to řekněme, že to říkává je umělecké dílo. A maminky, řekne. Ještě trošku, no. Že to tam tak bylo, že? Že jsme vás někdy. Se těší, jaký to bude. Tak máme vítěze, fajně. Doma, kdybych tam na to nalepil nějakou síkovou folii. Ty krásně to vykouklo.